kandidatura Zbyňka Lenharta do Senátu, kolegy ze Senátu, bývalého kolegy starosty. Proč ho podporuji? V každém případě za jeho kandidaturu, kdybych mohla, tak bych zvedla ruku, protože je spolehlivý, pracovitý. 4 roky působí jako předseda výboru pro územní rozvoj, veřejnou správu a životní prostředí, kde také pracuji. Je nás hodně starostů. Jeho vlastně propojení legislativy a toho praktického života, zkušeností z vedení obce, tak to je nezastupitelné. No, je to přímý a prímový člověk, takže když tohle všechno zhodnotíte, možná dojdete k závěru a měli byste k němu dojít, že je to ten správný zástupce regionu v Senátu. Je v Senátu hodně užitečný.